Zdravím všechny u tohohle videa. Dneska tady máme edukativní video. Natočíme si, jak tady budu upájet konektor na tento 12V zdroj, který má 2300 W. Tady to je napsaný. Takže já můžu začít. Jako první tady samozřejmě mám nakreslený, co kde budu zapojovat. Tady je vidět tyto dva konektory, musí se jakoby spojit. Tady je zem, tady je pin na zapnutí, takže já vemu tento konektor, to je tlačítko, a připájím to tam, tyto dva dráty. Tak, pájku už mám tady nahřátou, takže můžu začít. Tak. Doufám, že ten cín bude jednoduše rozstavit. A tedy na jeden konektor u tlačítka dáme zem. Tak. Ten cín docela špatně jde tavit, docela starý nějaký. No, dobrý. Tak. A já to tam tedy připájím. Tak, ještě to trochu tam upravím, ať to nevypadá tak hnusně. Tak, super. Už to vypadá, že to tam je připájené. Tak, nádhera. Já tu kameru dám trochu dolů, ať to je vidět. Tak. A jdu na druhý konektor. Tak, vemu pájku tedy samozřejmě. Pěkně to zkusím nějak chytit. To jde dobře pájet. Abych se nespálil ten cín. Tak, napájím, nahřeju to, cín je rozstavený, Dobrý. Čistím si tu pájku od cínu. Tam zas pak nezůstane ten cín, tak dám ji tam. Ani jsem tady nepotřeboval, cín už tam nějaký byl, tak pájku můžu vypnout. Tak a mám tento 12V větrák, kterým se přesvědčíme, že tento 12V zdroj funguje. Tedy pěkně nám tady na to dohlíží Adolf Hitler. Tak, super. Tak já to jdu zapojit, ten zdroj. A teda, zdroj vypadá, že jede. Tak. Já si změřím ty kontakty. Podložím to tatarkou a tak asi ne. Tady vemu korona tester, tak. Dobrý, ten se vždycky hodí. Tak. Mám tady samozřejmě multimetr z Lidlu. Jo. Tak a teď, jak to mám tady nakreslené pěkně, tady by mělo být minus a tady plus. Jo, na těchto dvou konektorech minus a na těchto dvou konektorech plus. Takže já to jdu změřit. Tak a teď tam není vůbec nic. Dobrý, podržím tlačítko, které jsem udělal. Tak, zdroj se zrychlil, větrák. Změřím znovu. Vidíme nádherných 12V. Takže se zdá, že zdroj skvěle funguje. Tak, teď tedy vemu větrák
a zapojím ho na ten zdroj. Minus, tam sem, plus sem. A jak vidíme, větrák se točí. Jo, on to asi není vidět úplně, hej. Ještě jednou, ať mě to nekopne, to by bylo velký špatný. Tak, bum. Kurva. Větrák se točí. Nádhera. Už to na mě fouká tady. Jsem celý ofouknutý.